Takže nás zdravíčka, vítám vás u dalšího videa na kanále Svaly doma, kde se vám snažím ukázat bla bla bla. Dneska si dáme trénink s TRX. Ale co to je tamhle, ty vole? Tady to nikomu asi nechutnalo, takže... Změna plánu. Takže nazdar děcka, vítám vás u dalšího videa na kanále Svaly doma, kde se vám snažím ukázat, že cvičení není žádná věda a že vypadat dobře můžete, i když budete cvičit třeba takhle venku, ale hlavně doma, že jo. Takže dneska se podíváme na to, já chtěl jsem udělat TRXo, ale mohli jste vidět, že jsem tady našel výborný, krásný činky, jednoruční, takže si dneska dáme 10 nejlepších cviků s jednoručkama pro začátečníky. Jdeme na to. Předtím, než začneme s těma samotnýma cvikama, tak pojďme si říct, co vlastně za ty jednoručky asi tak byste měli mít. Já jsem měl štěstí, že jsem tady zrovna našel ty jednoručky tady toho stylu, to znamená, jsou to jednoručky, které mají na té ose dva kotouče vždycky, nebo teda respektive 4-2 na každé straně, jeden větší, druhý menší, ten jeden má 2,5 kg, ten menší má 1,25. Standardně jsou tady to takový ty základní jednoručky, které můžete koupit úplně všude možně, dokonce i v Tesku, v Globusu nebo v takovýchhle nějakých U3 obchodech, tak můžete takovýhle jednoručky koupit. Jsou tady vždycky pakatel, viděl jsem někde, že se dají sehnat třeba i za 7 kg tady ta sada těch jednoruček. A určitě pokud začátečníci se cvičením, tak ty jednoručky lákají ty začátečníky asi úplně nejvíc ze všeho, protože ta guma nemá takový ten feel, to TRXo taky nemá takový ten feel, ale přece jenom to železo v té ruce, to už takový ten nádech jakoby takový kulturistický má, takže to ty lidi prostě baví. A když si začátečník jde koupit nějaký první vybavení, tak s největší pravděpodobností to budou tady ty základní malý jednoručky. Tady ty, co jsem tady našel já, tak ty mají nějakých 7,5 kg v tom závaží a snad 2 kg ta tyčka, myslím, že to jsou standardně nějaký 10-kilový jednoručky. Tady ty jsou ale podle toho, jak to tak vypadá, tak jsou takový starý, takže tam je to ještě trošku jiný, ale většinou, když půjdete teď do toho obchodu, tak ty jednoručky koupíte většinou tady ty základní 10-kilový a musím říct, že pro začátek do toho cvičení a všeobecně i pro mě, i když jsem pokročilej, tak to stačí, protože s tím se dá vymyslet spousta, ale opravdu spousta cviků úplně na celé tělo, takže nepotřebujete toho závaží o moc víc a když, tak tam můžete dokoupit časem nějaký ty kotoučky k tomu. Ale takhle na začátek, určitě vám bude těch 10 kg stačit a ukážeme si tady 10 nejlepších cviků, kterýma zapojíme nějak tak jakoby celé tělo, ukážeme si od všeho něco, ale rozhodně to budou cviky, které zvládnete i jako začátečníci a pokud jste pokročilí, tak nima rozhodně nic neskazíte a rozhodně, asi když jste pokročili, tak vám to nemusím ukazovat, že jo, no, ale pojďme se na to podívat. A jdeme makat. Takže jako první cvik tady máme samozřejmě dřepy. Zvolil jsem ty dřepy jako první cvik z toho důvodu, protože dřepy je jeden ze základních cviků, kterýma posilujete téměř celé tělo, protože když děláte takhle ten dřep s nějakým tím závažím, tak u toho musíte mít zpevněné celé to tělo, zpevněné střed těla, břišní svaly, zádový svaly, vdržíte v rukách ty činky, posilujete tím ramena, trapézy, takže u toho dřepu se víceméně posiluje úplně celé tělo a je to jeden z nejlepších cviků prostě na ty nohy a na to celé tělo všeobecně. Samozřejmě zabavíme se tady o těch nohách teďko, takže to je cvik, který posiluje zejména ty kvadricepsy, hamstringy, hýždžový svalstvo, částečně i lejtka pochopitelně, ty kyčelní zpřimovače, no prostě celý ten sporek toho těla tam u toho zabírá tak, jak má. A co se týče toho provedení jako takového, vy buď můžete mít to závaží takhle před sebou, jako to dělám já v té první části, kdy mám ty činky u sebe před tělem, tam vás to potom nutí být trošku víc narovnaný, čím jste víc narovnaní, tím víc to působí na ten kvadriceps. A pokud to činky budete držet v ruce a budete mít podél těla, tak jako to jsem dělal v té druhé části, tak tam už vám to dovolí být trošku víc ohnutej. A potom, když jste víc ohnutý, tak samozřejmě u toho zabírá trošku víc ten hamstring, protože vás tam nutí se vzpřimovat pomocí těch kyčelních ohybačů hamstringů a pomocí toho jížděvýho svalstva.
Hodně se polemizuje o tom, jak byste správně měli ten dřep dělat, jestli být co nejvíc narovnaný nebo ohnutý a podobně. I já sám jsem dřív nevěděl, jak správně ten dřep jakoby udělat, nebo jestli je vlastně něco špatně nebo správně a podobně. Každopádně, co je na tom nejdůležitější, nekulatit ty záda. Snažte se mít celou dobu rovný ty záda, nekulaťte je a potom v podstatě bude úplně všechno správně, protože ať už tam budete víc vohnutý nebo míň vohnutý, prostě buď to pojede víc na kvadráky nebo víc na ty hamstringy a jíždivý svalstvo. Je to pak úplně jedno, záleží čistě jenom na tom, na co se chcete zaměřit. Každopádně platí u toho jediný pravidlo, nekulatit ty záda, abyste se prostě nezranili, jo? Neděláme to tam těma zpřimovačema tý páteře, ale prostě jenom v tý kyčli maximálně, jo? Takže žádný kulacený zad a všechno bude OK. Jako druhý cvik jsem vybral výpady. Výpady je druhý cvik, kterýma posilujete zejména ty nohy, akorát že u toho výpadu tam už se víc zapojuje ten hamstring a to jížďový svalstvo. Provedení toho cviku je naprosto jednoduchý, snažíte se mít rovný ty záda, zase nekulatit, to je v podstatě jediný základní pravidlo. A potom jak daleko nebo jak dlouhý uděláte ten krok, to už je v podstatě úplně jedno. A potom akorát to ovlivňuje to, že když uděláte kratší ten krok, víc posilujete kvadriceps, když uděláte delší ten krok, tak už víc zabere to potom ten hamstring a to hýždový svalstvo. Ty činky držte v natažených rukách podél toho těla, snažte se mít prostě rovný ty záda akorát. Zase samozřejmě, když se tam víc ohnete dopředu tím trupem, tak akorát víc ještě u toho zabere ten hamstring. Jinak na tom není vůbec nic špatně, jenom prostě ty záda nekulatit a to je celý. Tady u toho cviku se hodně zabírá tím hýždovým svalstvem, proto je to cvik, který se hodně doporučuje i ženským, ale prostě můžete to zvládnout takhle úplně jednoduše. I jako začátečníci, i jako ženská, i jako děti, je to úplně jedno. No, to jsem říct nechtěl. Každopádně můžete si zvolit několik jakoby stupňů obtížnosti, jak to můžete dělat. Pokud je to na vás lehký, tak můžete dělat třeba nejdřív třeba 10 opakování na jednu nohu, potom 10 opakování na druhou nohu, místo toho, abyste to střídali, jako to ukazuju já tady v té ukázce. A nebo potom, pokud je to pro vás ještě extrémně lehký, nebo nemáte takový zátěž, nebo nemáte takovou zátěž, jednoduše zpomalte ten pohyb, a nebo potom můžete to dělat s tím výskokem, že když to střídáte, tak u toho vyskakujete prostě. No, to se taky dá, ukazovali jsme si to tady v nějakém videu ohledně tréninku nohou. Takže to byly výpady, můžeme se jít vrhnout na další cvik. Jako třetí cvik jsem vybral tady ten cvik na ramena. Je to klasický military press, to znamená tlak těch jednoruček nad hlavu. Je to cvik, kterým posilujete zejména ramena, a to zejména ty přední delty, ale protože ty ramena se skládají ze tří hlav, to znamená ty přední, střední a zadní, a když posilujete ty ramena, nemůžete nikdy žádnou z těch hlav úplně vynechat, tak tím, že to je cvik, který je komplexní a vícekloubní, tak tím zabíráte nejenom ty ramena, ale i spoustu jiných částí vašeho těla. Jedou u toho tricepsy, samozřejmě u toho můžete cítit i biceps, pochopitelně předloktí, jak tam držíte ty činky, ale zároveň tím, že to děláte takhle v tom stoji, tak vás to i nutí mít zpevněný ten střed těla, zatnutý ty nohy a to hýždový svalstvo, abyste se tam různě neprohybali. Základ je neprohybat se v těch zádech, nedělat tam žádný luk, abyste si tam nepomáhali tím, že se prohnete těch zádech. Jakmile se víc prohnete potom v těch zádech, tak to víc zabírá ta vrchní část toho prsního svalstva, což úplně nevadí, ale je důležitý mít tam rovní ty záda, abyste si nezlomili tu páteř prostě. Ne, dělám si zrandu, páteř si zlomit nemůžete, ale je důležitý prostě proti nějaký prevenci, proti nějakým zraněním držet ty záda rovný samozřejmě, zpevněný ten střed toho těla a různě se tam potom, když už nemůžete neprohybat, lepší je se na to vykašlat a dělat prostě menší počet těch opakování. Je to cvik, který je poměrně náročný a který je poměrně těžký, takže vám tam stačí menší to závaží a takhle i ty 10kg jednoručky vám na to bohatě stačí. Pokud je to na vás lehký, zpomalte ten pohyb a zaměřte se na tu techniku. Klidně si dole chvilku v té spodní fázi chvilku vydržte, tam se nadechněte a pomalu jděte nahoru, kde zase nahoře chvilku vydržte a vydechněte. Jo, budete během chvilky cítit, jak vám ty ramena pálej, ucítíte ty tricepsy, jak vám hořej, a pokud opravdu udržíte celou dobu zpevněný ten střed toho těla, tak u toho ty ramena vás budou bolet jako svině. Je to jeden z nejlepších cviků, který všeobecně můžete prostě dělat, i když nejste úplně začátečník, protože tady ty vícekloubní cviky, kterýma zatěžujete celé tělo, jako je třeba mrtvej tah, bench press,
nebo dřepy, tak tím hodně, tak tím hodně podporujete produkci vašeho testosteronu, protože čím víc zapojíte svalových partií, tak samozřejmě tím víc to tělo je nucený produkovat toho testosteronu, nebo prostě ho to rozhodně podporuje. No, to byl takhle ten military press. Když už jsme takhle zahřáli ty ramena takhle tím tlakem na tu hlavu, tak rozhodně určitě bych jako další cvik zvolil upažování ve stoji s těma jednoručkama. Je to cvik, který je na střední delty zejména, ale potom se samozřejmě záleží tam na tom provedení. Pokud budete mít ty ruce víc před tělem, tak to bude víc na tu přední hlavu. Pokud zase naopak budete ty lokty dokážete rvát víc za sebe, tak to pojede i na tu zadní deltovou hlavu. Každopádně můžete tady vidět, že tam jsem snížil tu zátěž, protože i třeba na mě, já věřím, že i na vás, já mám ty ramena teda hodně slabý a potřebuju na ty ramena lehkou zátěž, měl jsem je několikrát zraněný a mám vyzkoušený, že je pro mě mnohem lepší a efektivnější dát si lehčí tu zátěž, než to tam nějak házet různě na prasáka a kašlat na tu techniku, protože opravdu u těch ramen, který je poměrně složitý kloub, je tam ta, jak se tomu říká, ta ramenní manžeta nebo rotátorová manžeta, kde se napojuje spoustu různých jakoby šlach, ať už z ruky nebo z toho ramene, z těch lopatek, z těch trapézů, tak tam je dost velký riziko jakoby zranění toho ramena a je rozhodně lepší, obzvlášť pokud jste začátečníci, dát si lehkou tu váhu, klidně to vodit jenom s tou samotnou tyčkou nebo jenom třeba s tím samotným kotoučkem, ale zaměřit se opravdu na hezký provedení a soustředit se na tu techniku. Já ty ramena nebo ty deltový svaly, takhle tu střední deltu, nejradši procvičuju tak, že se snažím celou dobu mít ten úchop tím nadmatem a snažit se to udržet jakoby v tom tak, že mám tu dlaň, jak bych to řekl, no prostě rovnoběžně s tělem, ne kolmo ke stehnům, ale prostě rovnoběžně. Rovnoběžně se mnou, no prostě rovnoběžně tady s tou osou, jo, rovnoběžně tady s tou osou se snažím mít celou dobu ty ruce a ty lokty se snažím jet jako první nahoru. Nesnažím se dávat jako první nahoru dlaně, ale snažím se jako první dávat nahoru lokty a díky tomu mi to pomůže držet tu dlaň dolů a to, tu pozici toho zápěstí nebo té dlaně v takové pozici, jak by jsem to nejlíp cítil na tu střední deltovou hlavu a jak tam cítím nejvíc, že mě to rameno u toho bolí. Snažím se opravdu tam jet jako první nahoru ten loket. Řekl jsem doufám loket, no snad jo. Snažím se jako první nahoru ten loket a je lepší tu ruku dávat víc za sebe, než před sebe. Jo? Díky tady tomu, ještě se tam trošku předkloníte, díky tady tomu je to cvik, který je opravdu hodně soustředěný na tu střední deltovou hlavu a díky kterému prostě vám ty ramena budou krásně sílit. Začněte s lehkou váhou, opravdu nejdřív to klidně procvičte, jenom klidně, když to budete dělat samotný, i bez jakýhokoliv závaží, když takhle budete chvilku máchat těma rukama a budete tam dodržovat tu techniku, jakou tady se snažím vám ukázat já v té ukázce, tak ucítíte, že i když nemáte v ruce vůbec nic, tak ty ramena za chvilku vám budou pěkně hořet, protože jsou prostě ty ramena všeobecně dost slabý. Dávejte si na to pozor, pomalý provedení, nízká váha. Pokud je to pro vás lehčí, je mnohem lepší dělat to pomalu, než si tam rvát nějakou velkou zátěž a pak to tam házet na prasáka. Na to se radši fakt vykašlete. Jako další komplexní cvik, který jako začátečník můžete začít dělat, jsou takhle ty tlaky s těma jednoručkama v leže. Je to v podstatě stejný, jako kdybyste chtěli dělat kliky, ale pokud nemáte na ty kliky náladu, nebo vás to zrovna teďko nebaví, nechcete zase dělat kliky, protože kliky jsou jedny z nejlepších cviků pro začátečníky, který působí úplně na celé tělo, tak rozhodně můžete vyzkoušet takhle ty tlaky s těma jednoručkama. Samozřejmě ty kozy jsou poměrně silný a velký sval, takže je na to potřeba trošku víc toho závaží. Každopádně, i když máte takhle lehký ty jednoručky, tak to prostě jednoduše dělejte tak, že extrémně zpomalíte ten pohyb a soustřeďte se na to zatínání toho prsního svalu. Nedotýkejte se těma loktama té země, to znamená, snažte se vždycky tu fázi spodní zabrzdit těsně na tou zemí, díky tomu ten sval udržíte v napětí a nebude moc odpočívat tím, že ten loket položíte na zem. A zase naopak, když jste nahoře, tak důkladně zatněte ten prsní sval.
Pomáhá mi u tady toho cviku, když nemáte tu lavici doma, jakože většina z nás prostě tu lavici doma nemá. A nemůžeme to dělat tak, že ty ruce dáváme, nebo ty lokty nedáváme pod úroveň svého trupu. Tak mi pomáhá to, když se snažím aspoň zaměřovat na to, abych ty lopatky stahoval k sobě a dolů. A potom, když jdu těma rukama nahoru, tak to opravdu tahal jenom těma prsníma svalama a nepomáhal si tím, že tam jedu tím zádovým svalstvem nebo tím, že stahuju nebo roztahuju ty lopatky od sebe. Je to rozdíl oproti klikům, kde naopak se doporučuje, abyste ty lopatky roztahovali od sebe, přitiskávali k tomu trupu a tahali od sebe a abyste tam nahoře potom v té vrcholné fázi dokázali pořádně zatnout to prsní svalstvo. Tady můžete cítit sami, že když to vyzkoušíte, tady tu techniku z těch kliků, tak to není úplně tak efektivní, úplně tolik to nefunguje na to prsní svalstvo a je mnohem lepší a i se to všeobecně doporučuje u benchpressu stahovat ty lopatky k sobě a do té lavice, to znamená u nás tady v tom případě stahovat lopatky k sobě a do té země. A když jdete nahoru těma rukama, tak to opravdu tahat jenom tím prsním svalstvem a zatínat tam u tohoto prsní svalstvo a nepomáhat si tam tím zádovým svalstvem a mezi lopatkovýma svalama a ramenníma svalama. Díky tomu, že ty lopatky budete stahovat vlastně k sobě a do té země, tak tam se trošku zbavíte toho nucení pomáhat si tím ramenem, protože my samozřejmě chceme co nejvíc zatížit ten prsní sval, protože máme malý to závaží. Takže opravdu díky tady tomu ty ramena trošku vynecháte, budou tam působit jenom minimálně a o to víc samozřejmě bude zatínat to prsní svalstvo. No, takže tak. Můžete tam vidět, že ty lokty nebo to předloktí se snaží mít v pravém úhlu k té zemi. Podle toho tam máte taky to, podle toho tam taky máte ty činky prostě nad sebou. Snažím se to držet nějakým způsobem nad úrovní těch bradavek. Ani to nedávat moc nad krk, nebo ani zase naopak to nedávat moc na břicho. Samozřejmě všechno je možný, vyzkoušejte si to, uvidíte sami, jak vám to funguje. Ty lokty je dobrý tam mít v 45 stupních třeba od toho těla. To znamená, nemáte je úplně takhle, protože tam zase potom hrozí zranění toho ramena, ale spíš 45 stupních. No a jednoduše uděláte tlak na tu hlavu. Jednoduchý, nahoře to zatněte, chvilku vydržte, to samý dole v té spodní fázi, tím, že to je lehký, to závaží, klidně tam chvilku vydržte a pak teprve tlačte nahoru. No a když jsme takhle protáhli ty prsa takhle těma tlakama na tu hlavu, teda těma tlakama v tom leže, tak rozhodně je potřeba udělat rovnou i ty rozpašky. Protože ty rozpašky, tam vám stačí mnohem méně toho závaží, tím, že už budete mít ty prsa unavený takhle z těch tlaků na ty kozy, tak můžete takhle ty rozpašky v klidu dělat i s takovýmhle závažím. A uvidíte, že když tam budete chvilku se snažit udržet ty ruce těsně nad tou zemí, tak vám ty kozy budou hodně bolet. Rozpašky jsou je cvik, který působí zejména tu šířku toho prsního svalu. Tím, že tam ty ruce hodně roztahujete od těla, tak se tam ty prsa hodně natahujou, to znamená, že tam budujete šířku toho prsa. A potom zase naopak, když tam nahoře to dokážete dobře zcvaknout a máte ty ruce hodně u sebe, tak tam i díky tomu posilujete i hodně tu část blíž k té hrudní kosti. Soustřeďte se tam na ten pomalej pohyb, neškubejte tam nějak tou váhou, dělejte opravdu soustředěnou tu techniku. To je důležitý prostě u všech těch cviků takhle s tou lehkou váhou, soustředit se na to provedení, na tu techniku, protože my tady nepotřebujeme dělat nějaký rekordy na počty opakování, ale spíš opravdu ten sval vyčerpat, aby to mělo nějaký efekt a ty svaly nás druhý den bolely a rostly i takhle z té lehké váhy, takže dělejte pomalu ten pohyb, hezky u toho zatínejte ty svaly, zase platí to samé, co u toho předchozího cviku, ty lopatky stahovat k sobě a do té země a opravdu to tam celou dobu jet jenom těma prsníma svalama. Není k co by jsem k tomu dodal, ty lokty tam nemáte úplně natažený, nebo ty lokty nemáte úplně propnutý, můžete vidět i tady s tými ukázky, že ty lokty jsou mírně pokrčený, protože je to bezpečnější i na vaše šlachy kolem těch loktů a i všeobecně na to provedení toho cviku je to mnohem efektivnější. Takže to bylo takhle rozpašky a můžeme jít na další cvik. No a tady tím dalším cvikem už se zaměříme na zádový svalstvo a jsou to tady ty přítahy k tomu břichu tím kladivovým úchopem. Je to cvik, který je na tu spodní část vašich latissimů nebo všeobecně na ty latissimy, tím, že máte ty lokty takhle u toho těla nebo se snažíte mít ty lokty víc u toho těla,
tak ten cvik víc působí na tu část toho křídla, která je blíž k té páteři, a je to cvik, který se hodně doporučuje na budování toho objemu těch vašich zad. Tím, že máte ty lokty u toho těla a taháte tu činku víc tomu břichu, tak se tam tolik neposiluje ta vrchní část vašich zad, to znamená ty mezilopatkový svaly, zadní delty a tak dále, a ty trapézový spodní svaly. A víc se tam zabírá opravdu to tím latissimem, takže to je cvik, který ty křídla opravdu hodně budujete. A tím, že ty latissimy jsou velký sval a snesou tam velký zatížení, tak samozřejmě budu se zase opakovat. Soustřeďte se na to pomalé opakování, na to pomalé provedení toho pohybu, na to pomalé provedení toho cviku. No a když jste v té horní fázi, kdy máte ty křídla pořádně zatnutý, tak se tam snažte chvilku vydržet. A zase naopak, když jste dolů, tak to pořádně protáhněte. Uvolněte tam ty mezilopatkový svaly, roztáhněte ty lopatky od té páteře a zase pomalu, když potom jdete nahoru, tak je zase pomalu stahujte k sobě a dolů a zatínejte ty zárojí svaly. Netahejte to tam bicepsem, může vás to svádět k tomu, že když už potom nemáte sílu, tak si hodně pomáháte tím bicepsovým svalem, ale snažte se opravdu ty vaše ruce využít jenom jako háky. Já to říkám ve většině případů, kdy cvičíme záda, ať už na hraze nebo všeobecně kdekoliv jinde na TRXu, tak ty ruce použít jenom jako háky, jenom jako držadla, a snažit se to celou dobu ten cvik provádět jenom tahem v tom zárovém svalstvu. Takže tady to byl cvik na ten latissimus, na ty záda, na to budování toho objemu, a půjdeme se vrhnout na druhý cvik na ty záda. Tenhle druhý cvik na ty záda, ten už se víc zaměřuje na tu horní část toho vašeho zádového svalstva. To znamená, pojedeme zadní delty, spodní trapézy, mezilopatkový svaly, velký sval oblej, ale i tu horní část toho vašeho latissimu. A je to cvik, který je v to provedení se liší od toho předchozího cviku v tom, že vy jste tam zase takhle předkloněný, akorát, že tentokrát ty činky netaháte k břichu, ale snažíte se tahat víc tomu hrudníku. Snažíte se tam co nejvíc předklonit, ale zase nekulatit ty záda, mít rovný ty záda, stejně to platí u toho předchozího cviku, prostě ty záda mít narovnaný, nekulatit je, neohybat se v těch zádech, prostě ty záda mít v jedné přímce. Hlavu mějte v prodloužení té páteře, to znamená, nezvedejte ji tam nepřirozeně, nebo naopak ji tam nepředklánějte dolů, netlačte tu bradu k tomu hrudníku, ale mějte prostě tu hlavu v prodloužení té páteře a jednoduchým a pomalým tahem zvedejte ty činky k tomu vašemu hrudníku, nebo tam, kam vám to přirozeně půjde, když budete ty ruce držet kolmo k té zemi. Záleží tam čistě jenom na tom, jak moc jste ohnutý. Čím víc budete ohnutý, čím víc bude ten váš trup rovnoběžně s tou zemí, tím víc to pojede na tu horní část těch vašich zárových svalů. Čím víc tam budete napřímený, tím víc tam bude zabírat biceps a tím víc tam bude zabírat ta spodnější část těch vašich zad a ty křídla. My se tady snažíme o tu horní část těch zad, to znamená, že ty ruce nemusíte mít úplně kolmo k vašemu tělu, ale třeba v 45 stupních, ale táhat to tam k tomu hrudníku. A potom uvidíte, že během chvilky vám tam celá ta vrchní část těch vašich zad bude úplně hořet, protože ten cvik je na to naprosto geniální. Snesete na to i malou váhu, ty ruce se snažte mít poměrně v širokém úchopu, jako kdybyste drželi širokou tyč širokým úchopem, třeba na šířku ramen nebo o něco širší. A zase když jdete dolů, tak ty ruce můžete dát klidně k sobě, abyste tam zase trénovali jakoby ten rozsah a protažení těch zárových svalů, ale nahoře se snažte ty ruce mít poměrně roztažený, poměrně širokým úchopu, jak jsem říkal, o něco širší než ty vaše ramena. Snažte se tam nepomáhat si s přimováním v té bederní páteři, to znamená, nekmitejte tam v těch zádech, ale opravdu se tam snažte ty záda mít v klidu, v jedné poloze a celou dobu to tahat jenom tou vrchní částí těch zádových svalů, a ne abyste tam kmitali prostě v těch nohách a nebo v té spodní části těch zad. To není žádoucí, my tady trénujeme záda a tady po těch dvou cikách, po tady těch dvou cvikách budete mít záda úplně jak obr velký, maximálně. No a
ty poslední dva cviky, ty jsem si ušetřil na naše paže, protože já jsem se snažil jako ty první cviky a ty důležitější cviky pro začátečníky dělat ty komplexní cviky, více kloubní, kdy procvičujete víc svalových partií, protože to je mnohem lepší a mnohem efektivnější pro začátečníky i pro pokročilí, a i když děláte silový tréninky, tak se doporučují dělat více kloubní cviky, takže rozhodně je pro vás mnohem lepší procvičit větší část vašeho těla, než dělat nějaký izolovaný cviky, ale samozřejmě, i když jste začátečníci, tak chcete mít ty ruce silný a chcete mít hezký ty ruce, tak jsem tady ty cviky izolovaný na ty ruce nevynechal, protože my jsme ten biceps třeba procvičovali teďko v těch předchozích dvou cvikách, i když se tam snažíme ty ruce používat jako háky, tak ty bicepsy tam u těch dvou cviků stejně zabírají. A teďko si ten biceps s tím tricepsem procvičíme tady v těch dvou cvikách. Jako první jsem zvolil takhle ten cvik na ten triceps, a to v ty tricepsový zdvih ve stoji. Je to lepší dělat ten tricepsový zdvih ve stoji z toho důvodu a nad tou hlavou, protože vy tam díky tomu ten triceps hodně protahujete, ten triceps je tam v tom protažení, to znamená, že vy si díky tomu ten triceps prodlužujete krásně už od toho loktu. Protože mezi nejčastější chyby začátečníků, a byla to i ta moje chyba, je taková ta tendence dělat ty cviky všeobecně v tom zkrácení, protože tam je to pochopitelně jednodušší a máme tam na to větší sílu. To znamená, i když vy budete dělat ty tricepsový třeba stahování kladky ve fitku, nebo doma, když budete dělat tricepsový kliky za zádama, tak tam je ten triceps v tom zkrácení, má tam ten triceps větší sílu a mnohem víc tam dokážete zvedat váhy, kdežto když to máte v tom protažení, ten triceps je tam našponovaný a dělá mu větší práci a musí vykonat větší pohyb než u těch zkrácených poloh, a je tam víc ten cvik, nebo je tam víc ten sval prostě procvičovaný, a vy díky tomu tam budujete ten sval v té celé jeho dílce. A nestane se vám potom, že po dvou letech cvičení budete čumět jako péro, protože najednou zjistíte, že máte ten triceps až někde tady odsaď. Takže opravdu je dobrý pro vás jako pro začátečníky a i jako pro pokročilí si dělat ty cviky v tom protažení těch svalů, a tady v tom případě je to ten triceps v tom protažení takhle nad tou hlavou. Je tam několik variant, jak to můžete dělat. Můžete dělat buď ty lokty od těla, nebo ty lokty před sebou, nebo u sebe. Je to čistě jenom o tom, na co se potom víc ten cvik zaměřuje. Pokud budete mít ty lokty víc od těla, tak je ten cvik zaměřený víc na tu vnější tricepsovou hlavu. Když budete mít ty lokty víc u sebe, tak je to cvik, který se zaměřuje víc na tu vnitřní a dlouhou tricepsovou hlavu. Snažte se tam, ono to úplně není možný teda, ale snažte se tam, když děláte ten cvik, tak se snažte ty ruce opravdu tam propínat, abyste se neochudili o to procvičení té vnitřní tricepsové hlavy, která nejvíc působí při tom úplném zatnutí toho tricepsu, u toho úplného propnutí v tom lokti. Takže se snažte ten loket tam propínat, co nejvíc vám to jde. Já jsem tam nějak divně zkrácený a bolí mě u toho ty ramena, takže mě to tam úplně nejde, takže se snažím jak můžu, ale většinou se mi nepodaří úplně ten loket propnout. Možná budete mít úplně podobný problém, možná to není úplně anatomicky pro každýho možný. Každopádně snažte se ten loket tam co nejvíc prostě propnout. Potom zase naopak, když budete v té spodní části, snažte se tam ten triceps co nejvíc protáhnout, mít ten loket co nejvíc nahoře, co nejvíc nad tou hlavou, aby ten triceps byl co nejvíc protažený, abyste ho co nejvíc natahovali prostě do té dílky. Potom, jestli to budete dělat s těma loktama od sebe nebo k sobě, to už je úplně jedno, jak jsem říkal, záleží potom čistě jenom na tom, jaká ta hlava je upřednostňovaná, ale všeobecně si myslím, že to není vůbec nic z toho na škodu a je dobrý prostě to střídat, jednou to dělat s loktama u sebe, jednou s loktama od sebe a podobně. No a jako poslední cvik, tady máme cvik na ten biceps a ten je naprosto jednoduchý, jednoduše chytete ty činky a zvednete je nahoru. No, ne, tak samozřejmě je tam trošku, je to trošku komplikovanější, ale jednoduchý to provedení je v tom, že si stoupnete rovně, zpevněný ten střed těla, zatnutý nohy, zpevněný břišní svalstvo, zatnutý to břišní svalstvo. Ruce prostě máte podél těla nebo prostě mírně před tělem a jednoduše zvednete pohybem v tom lokti tu činku prostě nahoru. Nesnažte se tam hejbat v tom rameni, snažte se tam hejbat co nejvíc jenom v tom lokti.
U toho bicepsového zdvihu tam opravdu záleží na tom, abyste se soustředili na to zatínání toho bicepsu. Hodně se tam doporučuje se soustředit na to, abyste opravdu nahoře to zatnuli, ten bicepsový sval, abyste tam chvilku vydrželi a pomalu to pouštěli dolů do těch propnutých loktů. Ať už děláte ten biceps s tím, že máte ty ruce před tělem nebo podél těla, tak snažte se vždycky tu ruku propínat, abyste prodlužovali ten bicepsový sval. Ten biceps má dvě hlavy, tu vnitřní a tu vnější. Pokud budete mít ty ruce víc od těla, budete zabírat víc na tu vnitřní hlavu. Pokud budete mít ty ruce víc před tělem, budete zabírat víc na tu vnější hlavu. Každopádně pořád se snažte propínat ty lokty, abyste ten biceps natahovali a měli jste ho dostatečně dlouhej. Ten biceps obecně je v protažení, pokud máte tu ruku za tím tělem, ale zároveň je v protažení, pokud propnete tu ruku v tom lokti, tím se samozřejmě ten biceps natáhne. A mezi nejčastější chyby lidí nebo začátečníků, i jsem to viděl u pokročilých prostě kulturistů, ty to ale asi úplně řešej, že jo, ale dělají to, že úplně ty lokty nepropínají a tím se ochuzují o to protahování toho bicepsu. A potom se může stát, že řada lidí prostě má ten biceps krátkej, nebo jim začíná prostě blíž k tomu rameni, nemají ho prostě tak hezky vyvinutý. Takže už od toho začátku se soustřeďte na to, abyste ten biceps protahovali a měli ho po celý dílce prostě toho vašeho nadloktí. Jednoduše, pokud budete takhle ten biceps protahovat nebo procvičovat, tak je úplně jedno, jestli to budete dělat na tu vnitřní hlavu nebo na tu vnější hlavu, ale snažte se to mít v nějaký rovnováze, to znamená to třeba střídat, to znamená udělejte 4 cviky s těma rukama od sebe, kdy cvičíte tu vnitřní hlavu, potom udělejte 4 cviky s těma rukama u sebe, kdy posilujete tu vnější hlavu. A těch variant, jak můžete ten biceps procvičovat, je tam několik. Můžete dělat kladivový úchop, kde i zároveň procvičujete s tou vnější hlavou ten brachialis, to znamená ten hluboký sval pažní. Můžete to dělat i klidně nad hmatem, kdy budete víc posilovat to předloktí a budete víc posilovat tu vnější hlavu. Prostě těch variant je tam několik, s tím bicepsem si můžete hodně hrát, ale všeobecně platí u toho cviku jednoduše to, abyste ten biceps zatínali v té vrcholné fázi a propínali ten loket v té spodní fázi. Dole výdech, nahoře nádech, ne naopak, dole nádech, nahoře výdech a dělejte pro začátek třeba 10 opakování, 4 série, pak když jste pokročilí a máte takhle lehkou tu váhu, tak samozřejmě to všechno jíte do vyčerpání, byste to pořádně odmastili ty svaly, no. Takže tady jste viděli 10 nejlepších cviků pro začátečníky s jednoručkama. Já doufám, že jste všechny ty cviky zvládli, protože jsou opravdu jednoduchý a úplně základní, takže může zvládnout úplně každý začátečník, holka, dítě, máma, táta, všichni, babička i s dědou to zvládnou určitě, když jim dáte do ruky tu tyčku. Takže není problém, abyste to nezvládli a máte díky tady těm cvikům procvičený úplně celé tělo. Takže rozhodně na začátek můžete to dělat tak, že budete dělat od každého cviku třeba jednu sérii. Dáte si krátkou pauzu, budete dělat druhý cvik, nebo můžete dělat to, že uděláte 4 série od každého cviku a nebo uděláte 4 série od jednoho cviku a půjdete na 4 série toho dalšího cviku a podobně. A nebo jednoduše to můžete různě rozdělit, jak potřebujete, že záda s bicepsem, kozy s tricepsem a bla bla bla, kozy s ramenama a tak dále. To už je potom vyprávění na jiný video. Ale já doufám, že takhle jsem vám pomohl a že konečně ty jednoručky, co se vám válej doma zaprášený v koutě, využijete. To platí, Jirko, vole, hlavně pro tebe. Já vím moc dobře, že se ti tam válej a děláš s nima hovno. No, tak ty teďko nemůžeš, no. Dobře. A pro tebe to platí taky, Vlastimile. A pro tebe taky, Ondřej, ty vole. A to pro tebe taky, Jarmilo. No, cvičte všichni s těma jednoručkama, jasný. Válej se vám doma, máte ještě po tátovi a děláte s nima hovno. Taková škoda. Já jsem je tady našel Lukoše a podívejte, jaká paráda s nima je. No. Dobrý, hele. Takže, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Až to video dokoukáte, lajkujte to, komentujte to, sdílejte to. Rozhodně nezapomeňte odebírat můj kanál Svaly doma, protože Svaly doma, to je nejlepší kanál na cvičení doma a jedině tak budete prostě dobrý. Nezapomeňte se mrknout na můj Instagram Svaly doma, kde můžete najít nějaký další tipy a triky, jak můžete cvičit doma, venku, nebo v práci, nebo kdekoliv jinde, prostě kde máte třeba 20 minut času, protože jak víte, já cvičím jenom doma, snažím se to vochcat jak můžu, nemám na to cvičení žádný čas a i přesto to prostě roste a i přesto to jde a i přesto můžete mít dobrou formu. Jediný, co potřebujete, je vůle a odebírat Svaly doma, jasný? Takže mějte se krásně, uvidíme se zase příští neděli a tepéro! No ty vole, já budu s těma činkama, ty vole. To mám docela daleko domů, tyhle se pronesu, prdele. No nic, no.
Jsem bezďák, sbírám tady u popelnic, no. Se nedá nic dělat, ty vole. Máma bude, že by to zemřelo popelnic. Cože? Párek z kaší, jo. Ty vole, no už držím. No jasan. Ty vole.